Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo Combat Evolved ze série komplexní Halo The Master Chief Collection, což je kolekce všech dílů, kde se vyskytoval Master Chief a nás čeká předposlední mise v prvním díle, čili v Combat Evolved. A je to mise, na kterou mám opravdu jen ty nejhorší vzpomínky. Protože je to takový ten mix, kde se všichni perou se vším a vy musíte pokud možno úplně všechno pozabíjet. Ale teď Cortana Chiefa pěkně vytrolila. A on ji samozřejmě za to pěkně umravnil. Navíc ze začátku ty zbraně jsou taky úplně tragický a je... No, uvidíte sami. Potopa bez rukou je celkem kamarádská, to se musí nechat. Ale tady vám hodím granát. Triple kill na začátek. Tak. Tak, a šup do díry. Hezky hluboko. Já tuhle misi nejradši vždycky speedrunuju, protože... To znamená, že se snažím jí proběhnout a nedělat ze sebe hrdinu. Ale tam je brokovnice, ta by se mi velmi hodila. Já potřebuju tu brokovnici, ale... Nejde o nic jiného, než o tu brokovnici. Když dostanu tu brokovnici, tak potom se speedrunuje hned. Protože z brokovnici, když to dobře načasujete, tak můžete zabíjet na jednu ránu. Já tě umlátím. Já ti to říkal. Tak a zahodit tohleto naprosto neúčinný cosi a mít to za brokovnici by bylo takhle hned z kraje úplně výborný. Jenže najít tu brokovnici či... super, plazmový granát jsem získal. OK, tak alespoň tohle to vyměníme za tohle. To dává alespoň trošku větší damage. Fakt nemáte nikdo brokovnici? Ne, získal jsem 180 návojů do téhle útoční pušky, kterými jsou výtekčem. Tak. Hotovča. A tady brokovnice nevedeme. OK, takže si budeme muset na brokovnice ještě chvilku počkat. Další dva plazmové granáty. Granáty a brokovnice, to jsou dvě věci, které člověk v téhle misi rozhodně neztratí. Tak. Tak, schovávat se za štíty je taky velmi vtipná strategie. A teď, pokud se nepletu, tak z tamhle těch mezer vždycky vylezou šmejdi. A má brokovnici, super. Ne, to není brokovnice. No dobrý, a já jsem mrtvej. To si v tomhle díle užijeme taky hodně. Do prkený ohrady. Životy. Dobrý. A jsem mám po životech. Tak jo, hantříci. Tak. Ani to nebylo. A už jsme poprvé umřeli. Ale ty brokovnice, co to je, že takhle mizej? Turní. Granát, chlapci. Tak, ale takhle mizet ty brokovnice by neměly. Ale hled si tam svýho. Máš tam dost problémů s potopou. Ah, shotgun. Nádhera. Teď musím opatrně.
a skákat hodně, protože tyhle ty borci, když bouchají, tak na všechno to, tak nic na nic nehledí. Tak. Tady to bouchá pěkně. Wow, a už po mě střílej. Nemám granáty, jasně. Tak, a utíkáme a skáčeme, ano. Já se odpálím sám granátem, nejsem já úplný blbec. Ano, samozřejmě. Checkpointy v Halo fungují až na základě toho, kolik lidí zabijete, kolik kovenantů zabijete. Velmi vděčná hra pro speedrunnery. Když se vám něco podělá v poslední vteřině, tak jste pěkně v... Víte kde. Tak jste pěkně v peřině. Nechci plazma pistol. Hele, checkpoint, nádhera. Neviděli jste tu někde brokovnici? Radši se neptám. Radši se neptám, protože znám odpověď. Ty už padni. Padni nebo nehraju. No hurá. Ježíš, kolik vás tam ještě je? Tak, no a dojdou mi náboje, jak jinak. Co jiného se může stát než naprostá katastrofa, ale... Snajperka. Mhm, krása. Tak si tady chvilku počkáme a budeme nouskoupovat, no. Jiná možnost prostě není. Jde se dělat nouskoup. A já umřu. Nouskoup. Zabije mě jedna blbá spora z toho. Potopy, no. Zabil jsem jednoho huntera. Teď si přebávám fakt drsně. Headshot! No scope! Like a boss. Ty antři jako tady jsou docela dobrá věc, to se musí nechat. Další headshot no scope. Asi začnu hrát CODčko profesionálně. Vy... No. No comment. Ale pár nábud... Sotva jsem se potěšil nad něčím, tak hned musím umřít. Tak, rychle odsud, rychle za roh. Vyjít granát, schovat se. Ale brokovnice, ale kašlu na ní. Jako bych tu nebyl! To pro vás asi neplatí, co? To bude velmi zábavný díl tohleto. Tohle bude velmi zábavný díl. Nevím, jakým způsobem mohl být headshot, ale budíš.
Já si tady počkám, no, já budu taktický, jakože. Slyším brokovnici. A jak to, že slyším brokovnici? A jak to, že ty nechci spadnout? Tak jo. Tak jdeme na to, jdeme zase nouskou pole. Nouskou, like a boss. Tak, postřílíme tady ty malý spory. Jejich velký kámoš tam má velkou brokovnici nahoře. Ale nám ji nepůjčí, protože to je velký kámoš sobec. Hele kamaráde, hleď si tam svýho na druhé straně, jo? Tam máš taky dost svých problémů. A já jako bych tu nebyl, jo, chlapci? Jako bych tu nebyl. Nikdy jsem tu nebyl. Nikdy jste mě neviděli. A já tu ani nikdy nebudu. Prostě tu nebudu. Prostě odsud zdrhnu. Tak. To se hezky rýmuje. Teď se nejsem jistý, jestli jsme náhodou nedostali i checkpoint. Tak a já se musím dostat nahoru. Au. Nechci umřít. Nechte mě bejt. Oh, scope. OK, tak si dáme scope. Takže by mi to pomohlo. Tak. No to si ze mě děláte srandu, že zase odsud. Jak já to heal občas nesnáším. No jo, jen si mě... Pojď si pro mě, ty... ošklivej... ošklivákou. Ty brďo... Už jsem byl na konci téměř... se týká ne téhle mise, ale alespoň téhle pasáže, která je úplně ze všeho nejhorší. A hádejte co, prostě ta hra mi se mi vysměje do ksichtu. Tak, tady někde nahoře je ten, ne. Ten borec s tou brokárnou, tak bych si s ním chtěl rád popovídat. Si s ním nemůžu popovídat. Ježíš Maria, co to je? To jsem zrovna minule chválil, víte, Halo. Že tady moc není takový ten fenomén nekonečných vln nepřátel. Pak na to přijde druhá ta a bum. Něco, co vypadá a podezřele smrdí jako nekonečný vln nepřátel. Tak. A teď bych prosil teda checkpoint, ať už nemusím to jet znova. OK, tak já budu teda postupovat pomaličku, no, když si to tak hra přeje. Nosko! Fuj jsem savek, fuj jsem savek! To jsou hnusáci teda. Pick up fragmentation grenade. Tak tu máte granát, chlapi. Hele, brokovnice, nádhera. Tak a teď si pojďte něco zkusit, vy šumejdi.
A vy někde jdete. Ježišmarja, umři, umři! To si ze mě dělaj srandu. Už. No hele, já mám checkpoint. No nechkecejte, ty brďo. Jak dlouho to trvalo, co? Tak si dáme oslavy. Získání checkpointu. Skválně, jak si poradí tady chlapec. No. Evidentně blbě, protože je to lama. Ježíš Maria, to je. Máš granát. Stalo mi to většinu životů a všechno, ale úplně to stálo za to, tyjo. Běžte do háje, vy malý svinský svinuší hnusáci. Jste otravní jak komáři. A víte, co já nesnáším? Přesně to, nesnáším komáry. Tak, já dám si checkpoint. Pokud možno hned. Super, bez nábojů. Tady jsem taky v téhle zbraně skoro bez nábojů. Tady máš granát, chlape, s brokovnicí. Tak mi půjčíš aspoň tu brokovnici, doufám. Tady na tvoje kamarády. Výborný, výborný, ano, rohlík má opravdu přesně tak, v pohodě. V pohodě, že jo, jak jinak. Protože proč ne? Ano, musíme překročit jistou hranici. Oni po nás začnou pálit, v tu chvíli se spustí i potopa. Ta zaútočí. Co budeme chvilku kochat, jak se tady mezi sebou perou. Na podporu jim tam hodíme jeden granát. Jo, chlape. Tak. Tak. Sebereme plazmový granát. A jsme zase úplně bez nábojů, což je vždycky strašně super. Máš sílu, ty brjo. Už nevím, fakt nevím. Tu máš, umři. Dobře, jdu to zase probíhat a už mě to štve, fakt. Už je to fakt štve. Čau chlape, nejsem tady. Vůbec si mě nevšímej. Já tu nejsem. Nikdy jsem tu nebyl. Si mě taky nevšímejte, tady už vůbec, pro vás jsem tu nebyl už vůbec nikdy. Vy hopsejte nahoru, nevšímejte si mě. Hele, checkpoint, najednou mi ho to dá? A to jsem prošel úplně stejně jako předtím. To je záhada, ty brďo, co jsem udělal asi jinak? Absolutně nevím. Fakt mě občas náladovost té hry zaráží. Jednou vám to checkpoint dá, jindy vám to checkpoint zase nedá, protože to je asi těžce proti jejich zásadám.
Cipni. Tak. Ano, tady je ten gravitační výtah konečně. Hold position. To je v těchto misích ta nejlepší hláška jako hold position. Dáš mi dostatečné množství nábojů? Dáš mi dostatečné množství lásky a všeho? Protože já už jsem teď bez nábojů v podstatě. Ale lékárnička, tak aspoň že něco. Tak. Teď jsem se já sám trefil, zranil. Co takhle mi dát něco jiného než jehličkovač? Celé to by bylo taky celkem hezký. Borec tam má brokovnici. Tak pojď trošku někam, chlape. Takhle můžete ničit do nekonečna, to je pravda. Tak chlapi tam má nějaký setkání tajného spolku. Tak ho předložíme jedním granátem. Checkpoint. Už nahoru, prosím. Děkuju. Tak, trvalo to jenom 21 minut. Tohleto umorný peklo. A já mám tady u sebe jenom brokovnici. To bude zajímavý průchod. To bude velmi zajímavý průchod. A nemám u sebe brokovnici. Mám jenom sniperku s 9 nábojema. Čau, chlap. No jo, to víš, že jo. To víte, že jo, jen si tady bouchejte. Jen si tu bouchejte, mě si nevšímejte. Cortano, proč ty nemůžeš mít ten teleportér nastavený? No scope! Praštím tě, no scope! Nepraštím tě. Hodím granát. Proti brokovnici prostě nemám šanci. Nevím. Oseklejte. A nohy v teple. Já se nevšíme, jako bych to nebyl, nejsem tu. Nejsem tady. OK. To, že tady nejsem já, neznamená, že by tady neměl být ale nikdo. Tak. Šup co nejvíc dolů. Tak. Nejsem tady, já tu nejsem. Ne, pro nikoho, ani pro tebe s tou velkou plazmovou zbraní. Ani pro tebe s tímhletím, ani pro vás, pro nikoho, co se mě tu snažíte zmátit a zatlačit do rohu, což se vám krásně povedlo. A zmátili jste mě a zatlačili do rohu. Vy jste teda fakticky nesmrtelný proti proti čemukoliv, co není brokovnice, ty brňo. Čau chlapci, nejsem tady, nejsem, nikdy jsem tu ani nebyl. Pa, s váma je aspoň větší sranda, to se musí nechat.
Looks like another shuttle bay. We should be able to reach the control room from the third level. I gave you an order, soldier. Now pull out! He's delirious! In pain, we have to find him! Room should be this way. Captain, his vitals are fading. Please, Chief, hurry! Tak, omlouvám se, teď mi na chvilku vypadnul zvuk, nevím před jakou dobou. Tak, objevili jsme našeho kapitána Kise, který je tady, který už je tak trochu indoktrinován s potopou, takže jediné, co my můžeme udělat, je
Co to je? Chápete to? Asi jsem tu hru rozbil. Dostal jsem brokovnici, tím to je. A já dostal brokovnici. A to je úspěch, za který se v Halo trestá. Evidentně. Nikdož nedostaneš brokovnici, aniž bys o to do konce života prosil. Tak. A teď jsem to tentokrát ani tak neproběh jako takovým super podvodem, jako jsem proběh většinu téhle mise. Dokonce jsem si i tady počkal. Naházel pár granátů sám a tak dál, takže já nevím, co to zase blbne. Hele, checkpoint. Tak, došly mi granáty, což je blbý. Tu máš. Čiže je potopa celkem snesitelná v tom třetím díle. Ale holk musí... Ježíš, kde ty ses tady vzal, o malý di karneval, tyjo? A ty taky, ty chlapáku jeden. Ty máš brokovnici dokonce, no to je krásný, no jo. Tak, checkpoint. Můžu sem dojít. Přežiju to, tentokrát snad už jo. Tak a potom, po tomhletom nám čeká snad ještě úprk. Ježíšku na křížku. Tak, naštěstí ta poslední mise je něco, co mě neuvěřitelně baví. Tak. Tentokrát nás to teda snad nechá to. Udělat to, co musíme? Nechutný. Pořádně nechutný teda. Tak, abych to vysvětlil, tak každý voják UNSC má na zátylku čip. A ten čip slouží jako vaše identifikace. A tu identifikaci potřebujete k tomu, že když jste, já nevím, důstojník, tak můžete dělat důstojnické věci, když jste poddůstojník, můžete dělat poddůstojnické věci a tak dál, a tak dál, a tak dál. Když jste velitel, tak pomocí toho čipu se samozřejmě spouští takové věci jako cool, takový ty cool věci jako destrukce lodi a podobně. Takže to je to, k čemu potřebujete vy tyhle ty rychlé čipy. Je to cool? Samozřejmě. Potom ale odpálit loď, když váš velící důstojník je z něj zombie. Děláte si ze mě už srandu. Tak jdeme si najít teda ride. Surprise! Nikdy jsem tu nebyl. Nikdy. Ani na chvilku. Checkpoint. Sakra, blbě mi vyšel skok. Já si to srandu. Jako uniklo mi něco, nebo...
Nebo si ta hra fakticky jenom dělá srandu? A teď už jsme tam byli a šéfa dodělali. Teď co ta hra... Ta hra blbne. Dneska evidentně něco pila. Granát přilepenej. Výborně. Výborně. A už fakticky občas nevím, o co tý hře jde. Krom toho, jakože mě dostat do bláznice asi. A vidíte to, zase si to spletlo. Teď jsme zase najednou v normálním časovém úseku. Ta hra si ze mě fakt normálně dělá srandu. Pak skok dolů přežiju. Bohem. Tak. Konečně konec, ty brďo. Tahle mi se mi ale fakt dala zabrat, ty brďo. Takhle rozbitou. A já myslím, že v téhle hře byl rozbitý jenom multiplayer a ne, že to takhle jako silně podělali celý. Opravdu ty checkpointy měly být úplně jinak. Když se podíváte můj předchozí průchod v té první sérii Halo, co jsem hrál jedničku, tak to bylo úplně něco jiného. Teďkon tohleto. No každopádně mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze série Halo Master Chief Collection se uvidíme zase příští týden.